Vítejte u dnešního videa. Pomalu, ale jistě se nám blíží Vánoce a s nimi také období nejrůznějších vánočních trhů a vyzdobených měst. Tradiční vánoční trhy každým rokem navštěvují miliony lidí a pokud letos váháte, na jaké trhy vyrazit, připravil jsem pro vás seznam 5 nejkrásnějších vánočních trhů v Evropě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo – Kodaň. Kodaň každoročně organizuje jedny z nejlepších evropských vánočních trhů. Od 16. listopadu do 22. prosince zde najdete nejrůznější stánky od jídla až po designové vánoční dárky. Jedny z největších a nejkrásnějších trhů se pak konají v nejstarším evropském zábavním parku Tivoli, kam ovšem musíte zaplatit vstupné. Za to ale dostanete nádhernou vánoční atmosféru, atrakce pro děti, ohňostroj, živou hudbu a mnoho dalšího. 4. místo – Krakov. Historické centrum města Krakov nabízí další zajímavý zážitek v podobě tradičních vánočních trhů. Ty největší naleznete na hlavním náměstí Rynek Glovny. Adventní městečko je zde plné dřevěných stánků a vánočních dekorací. Na trhu seženete krásné originální dárky od polských umělců, šperky, svíčky z čelího vosku a tak dále. K jídlu se vám zde nabídnou místní speciality, jako jsou boršč, grilovaná žebra nebo uzený sýr s brusinkami. Atmosféru umocňují polské vánoční koledy a ukázky lidových tanců a každou hodinu vám z věže Mariánského chrámu zatroubí krakovský hejnal. 3. místo – Brusel. Vánoční trhy v Bruselu jsou největší v celé zemi. Vydat se můžete na 2-kilometrovou procházku rájem vánočních světel a dekorací. Vánoční suvenýry nebo belgické vánoční cukroví si koupíte v jednom z více než 250 prodejních stánků a zejména vyhlášené jsou belgické čokolády. Vysportovat tyto extra kalorie pak můžete na ledovém kluzišti, přímo uprostřed trhu. 2. místo – Mnichov. Tradiční vánoční trh v hlavním městě Bavorska se koná každoročně na náměstí Marienplatz, které se večer rozáří a vypadá jako z pohádky. Z balkónu mnichovské radnice se každý den od 17.30 linou vánoční koledy a příjemná hudba. Zasněžené stánky nabízí řemeslné výrobky, tradiční perníky, pečené mandle i vyhlášené svařené víno. Hlavním programem trhů je pak tradiční Krampuslauf, který se koná 8. prosince v 15 hodin. 1. místo – Vídeň. Vídeňské vánoční trhy patří k těm nejstarším a nejslavnějším trhům v Evropě. Nejvýznamnější trh a velkolepé vánoční dekorace naleznete přímo před monumentální budovou vídeňské radnice, která je v noci úžasně nasvícená, stejně tak jako velký vánoční strom. Každoročně se zde sejde na 140 stánků, prodávajících tradiční sortiment typu vánočních ozdob, oblečení, suvenýrů a hlavně rozličných laskomin, včetně neodmyslitelného punče. Advent je tak jedno z nejkrásnějších období k návštěvě Vídně, ale bohužel nebudete sami, koho to napadne. Na svůj svařák si tak budete muset chvíli počkat ve frontě. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.